Příjemný podvečer všem příznivcům ledního hokeje tady odtud ze zimního stadionu Ivana Hlinky v Litvínově. Odpoledne vám všem z Litvínova. Na zimním stadionu Ivana Hlinky nás dnes čeká utkání konkrétně 26. kola letošního ročníku hokejové Tisport Extraligy mezi domácí litvínovskou Vervou a hosty, tedy týmem HC Olomouc. Čeká na zápas, který bude zejména pro domácí důležitým. Litvínům se nedaří, tak se pojďme podívat na nejzajímavější okamžiky právě skončené první 20 minutovky. Litvínov nezačal vůbec špatně. Tohle to byla střela, kterou vyslal Pavel Zikmund. Pak navrátilec do sestavy pro dnešní duel při litvínovské Marotce. Útočník Jurčík vyzkoušel. Reflex brankaře Jana Lukáše, ten musel blesku rychle vymrštit svoji vyrážečku. Na druhé straně náznak přečíslení pro Bambulu, obrovská šance a Olomoučtí jdou z tohoto protiútoku jako blesk z čistého nebe do vedení v Litvínově 1-0. Za zády domácího golmana Šimona Zajíčka. Ale minimálně polovinu podílu na této brance má určitě Jan Káňa, protože ten nejenomže dobře z otočky takto vyřešil celou situaci přihrávkou do volného prostoru mezi kruží. Přišla Sukilova rána, kterou zastavil, na druhé straně zvuk brankové konstrukce. Ještě Olomouští pokračují, Silvester Kusko byl tím, kdo pálil, a tady šťastný odraz, který přeci jen končí za zády Šimona Zajíčka. Sám zkušený olomoucký útočník zasunout puk definitivně i čepelý hole za záda Šimona Zajíčka. Ano, tady to vidíme už v detailu. Následně Abdul takto vyzval obránce Šaldu, ale ten Stefan teď ještě zastavil případný breakový rychlý protiútok ze strany bránící se Olomouce. Stefan na modré čáře nabíjí Freibergsovi a Ralf Freibergs premiérovou trefou v dresu Litvínova. Clonili hned dva litvínovští hráči před olomouckou brankou. Kudrna následně padá, je tady breaková situace pro Navrátila. Navrátil sám na Zajíčka, Zajíček chytá, ale domácí si nepohlídali dorážku Adama Rutara. Navrátil, tak to využil, klopítnutí Kudrny. Šel sám na Zajíčka, Zajíček skvěle zareagoval svým betonem, na poprvé, na podruhé vyrazil, ale pouze před, takže doslova do písmene, jak se říká, drtí led pod svými nožemi. Jurčík znovu sympaticky vybojoval pro Litvínov kotouč. Tvrdá rána Strejčka, také další výpomoc Litvínova při současné Marotce, tentokrát samozřejmě do zadních řad, no a Strejček. A co je pozitivní, je samozřejmě, že padají góly konečně po té pouze jednogólové první třetině. Tady máme další gól a opět Litvínov tedy se dostává do kontaktu. Možná i tahle ta kamera ze spodu, že by nám víc napověděla. No, vypadá, že ano, že polský reprezentant Lízl letí do předbrankového sektoru na hranici rizika, mu příliš nevyšla. Tohle je Freibergs. A domácí se usazují v útočném pásmu. Nahození, které vidí Jan Lukáš, respektive vůbec nevidí. Vidí ho až ve své brance. Branek na jeden zápas pod 1,5 gólu, dnes tedy výrazně nad touto hranicí. Byla tam teč, nebyla. Kudrna z otočky, kdy si pověl až k modré, skutečně po ledové ploše adresoval takovou spíše výzvu právě na clonění nebo na teč. Kudrna zachytil rozehrávku Olomouce v útočném pásmu a sám míří za vydatné pomocí Jurčíka a Sukela na úspěšnou steč branky, kterou tentokrát neuhlídal Jan Lukáš. Po čtvrté dnes olomoucký brankař inkasuje. Ještě jednou branka Andreje Kudrny, který předy zavezl puk co nejdále od domácí branky. Navrátil. Rutar. Ti klíčoví hráči Hanáků jsou samozřejmě unavení, takže nemohou být do nekonečna na ledové ploše a Sukel pečetí vítězství domácích. Teď už to můžeme říci, 1,40 vteřin před koncem řádné hrací doby na 5-3 do odkryté olomoucké klece. Tedy pečetí na 5-3, byť ještě zbývá 1,40 vteřin z řádné hrací doby, ale to by pro Litvínov velmi, velmi důležitá mikulářská tříbodová nadílka. HC Verva Litvínov
HC Olomouc 5-3 poté, co Litvínov otočil ze stavu 1-3. Přejeme hezký zbytek dnešního večera, hezký zbytek víkendu a ať je na vás čert Mikuláš s Andělem, ať jsou na vás hodní.